Ahoj a vítejte u mého dalšího videa z Outlastu. V minulém díle jsme začali novou kampaň, řekli jsme si něco o příběhu, dostali jsme se do léčebny a teďka budeme pokračovat. Vůbec se mi do toho nechce, protože jsme znamená skončili v dlouhé chodbě, ve kterou jsme konec došli a nic se nestalo. No, v podstatě nic se nestalo, akorát tam běhal nějaký magor, okay, ale teďka jsme došli a tam jsou zavřené dveře a musíme jít zpátky. Což se mi moc nechce, protože mám takový pocit, že mě nechají projít v pohodě tam, ale zpátky prostě na mě něco prostě se zesere, no, takže uvidíme. No, v pohodě. To nevadí. To načítá klidně, úplně v pohodička. Ojo, aha. Aha, takže ono to má checkpointy. Ono to je jakoby... Dobře. Je nádhera. A ty dokumenty, co jsem sebral, ty už jsou jako vysebraný, jo, což je jako... Na jednu stranu výhoda. Já nevím, jestli to má cenu tam teda vůbec chodit. O tak to dám za tím magarem, to je jasný, že jo. Jsem taky nejdu, že jo, to je taky jasný. Takže... A do prdele. Aha. Počkej, čím se dává ta kamera? To ne, tyhle. Tak to ne. Cože? Cože tam se nedá jít? A tím dobrý. Vypadá v pohodě. Vůbec mě nevšimne, chlapče. Aha, už to chápu. Už to chápu. Konečně jsem se to naučil, takže musím držet a pak... Tyhle, já jsem se leknul ten zasraný odraz, tyhle. Ah! Tady se zavřu. Takže je mrtvej. Jo, nemá hlavu, je to dobrý. Ty vole. Jaký je smysl téhle místnosti? Aha! Jo. Čekaj, to jsem jako dal do toho do kamery a nic se nestalo, nebo? To může nějak přehrát, tak to ne, že bych to chtěl vidět, ale... Ká? So far, so good. Vlastně jsme postoupili trošku od minule. To jsem flešku, zkusíme. Security samozřejmě je k ničemu. Mimo toho, že je mrtvý, tak tam asi tak nic stejně nefunguje, takže to je pohoda. Jdeme sem. To je jasný, že tady něco bude. Vypadá jako docela příjemná místnost. Úplně vidím, aha. Ok, sice nevím, k čemu jsou ty listy, ani nevím, proč to tak dobytá.
No, vlastně vůbec nic. No, telefony jsou hluché, samozřejmě. Tady jsou dveře. Tak velice jsem to dělal, že nechtěl. Škat. Samozřejmě. Takže... Zostali tak... A ty za tím Magorem. Okamžitě. Je. Takže se nepovídá. To nemyslí moc dobrý znamení a ta díra se mi nelíbí. Mám špatný pocit. Mám velice špatný pocit. To mám asi celou dobu z této hry, ale dobře. Takže... Krásu bylo jenom 5 minut. Jenom 5 minut, jo, ok, to ještě pohodička. Já vidím dokonce sám sebe. Ok. Ty vole, já jsem sebek. Kurá, to je zasraná kytka. Je samozřejmě, že musíme jít za tím pánem, co je tady přesílku. To je skvělé, to je skvělé, prostě. Kamera tam, to je tady výborná. Jak se ti sedí dobře, viď? Jasně. Tak mi jako řekněte, co mám dělat jako s tímhle. Oni se nalež, tak mě zabijou. Vůbec nikdo tady není. A projdi to ty špakoune. Se dostanu na druhou stranu, ale jak? Zkusíme to tou nejnápadnější cestou. Koukej se na televizi. Koukej se na televizi, ano. Koukejte se na televizi, přesně tak. Nic se neděje. Všechno je v pořádku. Ano, tak to má vypadat. Tak, už tam skoro si. Už tam skoro si. Nejhorší je to. Aha, oni se dívají na tu krásnou krvavou stěnu. To je mi jasné. Ty se za mnou rozeběhnuli, jasně. Ha! Mrtvola. Dejte se mě to, co bych nečekal. Ty vole. Je close? Tak. Je, venku je nějaký divně, ne? Ty jsi určitě mrtvej, viď? Co se nepamatuju, že by začal. Já vlastně začínal. Tak a ty mi dáš... kartu security. Aha, a to security je samozřejmě na druhý straně. Security control. Dokumenty. Ne. Co to bylo?
Proč nebo se mi to jenom zdá? To háji. Pohoda. Už tady určitě byl. A tohle chci. Dveře jsou zavřené, že pojď. Hej! Oh. Já to chci! Slyšíš? No, tam je ty... Tam. Tam bylo sklo. Já chci dolů, halo. Dobře, neosednu na to. Ať je to cokoliv a může si to svítit jakkoliv. Na to sedu. Takže doleva. Doprava to určitě nepůjde. Tyjo. Tyjo. Oni už tam určitě nejsou. Že ne? Haha. Já si to věděl, já to věděl. Já to věděl. Oni tam nejsou, že ne? Jasný. O! Je tady. A tady je taky a ten třetí je tady taky, dobře. Dobře, takže to zkusíme stejnou cestou. Pohoda hoši, jo? Večerka až za 10 minut. Nechte se rozrušovat. Jo, prostě hezký parkety, jo, pohodička. Tak, super. Nekoukej na mě. Do prdele. Proč jsem to věděl? Proč jsem to věděl? Měl bys běžet. Měl bys běžet. Zavřít. Ohohoho. Rychle do security. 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 Dididididim. Jedem. Dun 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 dun. Nemáme čas. Ha! Ha!